skating, ice skating. Je. Kámo, to je šílený. Já jsem se na to díval a říkám si, hej. hej. Chudák, to nějaký mladý kluk. Ty vole, ale toho bolí ruka, kámo. Ty vole, ten tu ruku, oj. No hele, tady nejde o to, že já jsem se na to dneska díval, až na tím jsem se zamyslel. Jakoby, dívej se, kolik jako mě baví na jednu stranu představa navštívit New York, jo, ale já třeba nesnáším davy a New York si myslím, že bude davově úplně šílený. A chápu, že tohle je nějaký zážitek, si sem jít zabruslit, ale hej, mě normálně regulérně, já jsem starý, nebo už tak mám rád svůj klid, že jít sem bruslit, i kdybych si, já nevím, jestli, jako, vím, že jsem tlustý a všechno bych sem netáhl, mě vůbec neláká, proč bych šel kurva sem, mezi takových dav se pobruslovat, kde nevíš, jestli do někoho nahulíš, musíš být strašně, já jsem chodil vlastně bruslit na zimák v Třebíči, kde se jezdilo takhle dokola, taky takhle přesně, držel jsem se furt zábradlí, mantinelu, ale jako teď v tomhle věku, jako by mě nelákalo vůbec jít bruslit sem. Víš, to dějí se ty davy, kámo, tady. Já vím, že je to před Vánocem, a mě by sem vůbec nelákalo jako jít, mně to nepřijde vůbec relaxační. Jako mně to přijde úplně, jako víš co? No a pak vidím třeba tohle a to už mi přijde jako v celku relaxační. Chápu, že nepůjde každý dělat, ale... Tony! Tohle už mi přijde jako jiný val, víš co? Tohle si řeknu jako... Wow. Víš? Je to o socializaci, bych řekl. Je to o socializaci, ale já se třeba úplně vyhýbám, ty vole, tady těm jako velkým akcím, no. A je to hezký, jako je tam, když zase třeba dívej, tady mají randíčko, holky, nebo s klukem, pohodičku, ale zároveň mě ty davy úplně schýzujou, jakože. Schýzujou mě davy. Víš, jakože tam se nemůžeš ani rozjet, já mám strach, já regulérně mám jakoby úzkost, že to sleduju a vidím tolik lidí a bojím se, že někdo do někoho napálí a že se vlastně nemůžou ani rozjet. Asi je to o tom jenom jako projet se v New Yorku, zabruslit si, že to je jako takový... Ale jenom jsem se nad tím zamyslel, jestli jako, sem si asi nejdeš jako zabruslit, zasportovat, to je prostě společenská událost. Víš co? Znám Gargantu, znám. Ej, počkej, víš, na co bych se podíval, kamaráde? Ice Skating Live. Dráhu, co je ve Vídni. Tady je New York, tady je taky New York. Tady je New Hampshire, ukáž. Jo, tady mají. Tohle už vypadá celkem chill. Tohle už je fajn. To je jak vesnice někde v Česku. Kámo, tady kdybys mi ořízl tohle s těma stromama, takhle, tak ti řeknu, že to je Česko, má je regulérně. Hledám, no, ještě kde jsou. Ice skating, co jsi říkal? Ice skating. Lesní dráhu. Woods. No tak to vůbec, to se šmrdlej. Oh, seriously, what is this place? This is heaven. Ty vole, ale to se dobrý jak svině. Ale tady už bych to viděl na helmet, kamaráde. Jako, mějte mě za vysránka, jak chcete, ale tady bych to viděl na helmu, kamaráde, ať chceš nebo ne. Jako, nechtěl bych si zahrát na datla, víš co ťuká do stromu, to ti říkám. No, tohle je absolutně crazy, magořinec. Tady to jsem vůbec... Jak se jmenuje to? Tohle, hochu, tohle 5 milionů views. Skaters. Ty mají Here. Let's see if it plays out that way. The final of the 1500 meters short track speed skating event Proč jdou tak pomalu? is underway. Se úplně rozjížděj, to je štafeta nějaká. And steady start, Diana Vega. Crazy strategie, prý.
Oh, we're seeing an early one here. One of the Chinese Jak to skaters, I guess rozjedou, Yang has crazy. decided, let's go, throw that gauntlet down, and she's off. Well, now this is really interesting, and it's bold and it's brave, and nobody's gone with her. Now then, what an attack. Nobody saw it coming and nobody's reacted. Yang Jingru. Čet, já jsem jako idiot, jo, já nevím, co se teď stalo. Já jsem teď nepobral jako regulárně, co se stalo. Já neznám úplně jako, že tenhle sport, jak funguje. A co udělala, jako? Gone for broke right from the get-go here. Teď je úplně předvalila. Teď jede rychle jak hajzl, proč oni taky nejedou rychleji, proč jedou tak pomalu? No já nechápu, proč jedou oni tak pomalu. Prostě přepálila začátek. Oni přidají, jo, ještě, oni přidají. Wow. This is absolute. She's coming around to lap him. Dívej. A už dělá, že jede s nima, jo. A teď... Well, she just joins in. Tohle brusení se reálně závodí. Jo, dík, já jsem fakt jako blbý, já tohle neznám. Tohle brusení se reálně závodí až na poslední koneční kolo. Ona si to kolo najela a pak se k ním přidá, ale vyhraje. Oni zapomenou. At the back. And everybody else just continues to just coast along. A proč nepřidají? Got Vegi in the front here and Yang just sitting back there. Oni si jedou úplně do klidu. Protože je to moc kol, že by to neustáli prostě. Počkej, já to chápu už asi, já jsem debil. Still a very, very steady pace. Tak počkej, jestli vím, já už začínám chápat, co udělala. Ona prostě přidala tak mocně, že to ustála staminou, teď si ji zase dovaluje, ale už je okolo napřed, o jedno. A teď už si jede v čilu, jak ona voní, vydýchává se a má to v píči. Proč takhle nedělá každej? Continuing to lead this group. Little attack coming from Li Jinzi. Outside, here she goes, making her move. And she hits the front, and finally we've got ourselves a bit of a race going on here. Je to náročný, no je narvaná, no. That's in New 8. Počkej, už to trošku rozjížděj. A už to trošku rozjíždí. We're seeing all sorts of tactics here, aren't we? Už trošku jedou. Teď to rozsvištili, ale ona je furt... A vy jako nevědí, že ona je napřed. Ona je furt napřed, okolo. Ona už je dávno vin. Ona se teď jenom drží v klidu. No ona je první. A to jako neviděli, že tam takhle je objela. A oni už teď nemají energii stejně dohnat, jako. Li Jinzi looks like she's going to make her move here. As we hear the bell. And it's getting very, very congested, isn't it? Prostě už nejsou schopný, podle mě to věděj. This battle, there it goes. Oh, 4 of them battling away there. Ty vole, podle mě už jako nemůžou to udělat. What a race that was. As Yang Jingru na to nezapomeneš, když je to tvůj jediný jako fokus. Stunned everybody. And we've got skaters all over the ice. Aha. An amazing. Youth Olympic Games champion, China. 금메달리스트, 청소년 올림픽 챔피언. But one of the boldest, bravest and most extraordinary skates you will ever see for an Olympic gold medal. Junior, senior, whatever. No, tak to je halus, no. Tak to jsem vůbec nezvládl, jako jsem vůbec nepobral. Jo, tohle jsme viděli asi, ale chci to vidět znova. Počkej. Kamo, co to je za sport? Já zase najdu nějaký divný sporty, jochu. Tohle je crazy. Let's go! Tohle je crazy. To vždycky... Tohle mě schýzuje úplně ultimátně, tady ta věc. Ty pičo. To docela jede, co? Je to extrém, no.
All right, here we go. Ottawa final on course. Dead even start by all four of these guys. Jim DePauli, though, look at this, sneaking in there. Find some space. Oh, Scott Croxall loops out big time. I don't know if he got a tag there or if he lost the blade on the inside edge. Dean Moriarty sneaks onto the inside. Cam goes down really quickly. Dean Moriarty with some good momentum. Will he be able to catch up to the reigning world champion Jim DePauli in there as well, doing his best to use those long strides of his to get into this finish area. Cam Nod looking good, and he's going to do it. Cam Nod, world champion. 2 times back to back. It's never been done before. Kamo, já si tak... Jak se jmenuje bobbing? Jako bobbing, jako ne boobing, ukaž boob, to mě najde něco jiného. Jak se jako bobbing, jakoby bobování. No, je sled, jo, sled. Ice sled. Pof. Ne, to mi nenašlo, vole. Bobsled, počkej, si bobsled, vole. Bobsled, vole. Bobsled. Exkluzivní bobová dráha ve 4K rozlišení. 9 let zpátky. Ty krávo, to ukaž. Škoda, že není novější video. Paní bobuje. To je halus, jako kde tohle trénuješ. Že můžeš v Česku chodit na bob. Japončíku. Já jsem jakoby nemohl, víš co, nic takového, ale Japončíku, ty seš idiot. Já jako... Vy to máte tam napsaný, co napsal, já to nebudu říkat. Já to nechápu. Film Kokosy na sněhu. Tam byl... A víš co? To nechápete? Tak prostě... Tady byl... Jakoby... Jako sportovec nebo sportovkyně a týpek prostě napsal v chatu to, co napsal, víš co? Tak co ti na to mám říct? No já jsem jako, já s tím nesouhlasím, ale Kokosy na sněhu je klasa. Jede sama? Tam se jezdí tým, oni jezdí i solo bob. Pičo. Hej, hochu. Hej, a tady už jsi v piči. To jako jedeš už. Ty krab. Ty pičo, vole. Hej, tak to musí jít kulech svině na jednu stranu. Ty pičo, teď už to jako... Co ti jebe, tak teď už to trošku přijelo. Teď už to trošku ty pičo. To docela jede, kámo. To docela jede. To je nebezpečný. Hej, to je nebezpečný sport. Ty vole, jaký tam je přetížení, ty vole. 7G zatáčka. Prdel. Jak vyvezou ten bob nahoru, jak to dělají? Jak to funguje? Čet, já vím, že to je taková otázka, ale jak to funguje? Víš co, jak ho vyndají tady odsaď ten bob, ho takhle vyvezou někam a... Vůbec nevím, jak to dělají. Perfect. That's better. Jo, byli tam dvě. Ty krávo. Ty pičo, to bude lehké.
No tak to nebude lehký, vole. Bobsled Beijing. Já nechci Crash Compilation, já chci nějaký Speed. Hej, počkej, ono se to fakt stalo, chat. Potřebujete si pořádný odpočinek. Zkuste Floridu, teď je to Venice z Ameriky. Konečně vydělávám pořádný love, tak tě konečně můžu podpořit. Děkuji za to, jaký jsi a vítej zpátky, lásku a zdravíčko červené srdce. Však ano, počkej, tak to jsem nikdy, chlapi, chat. Tak to jsem nevěděl, kamaráde. Taky, vole, to se to natočilo. Jsem myslel prostě What? Vím, že nejaký Gruzinec na nejakých olympijských hrách vyjel mimo drahu a reálně mu to setlo hlavu, to jen jak si říkal, že je to nebezpečné. Tvé nouziči to mi neříkej. Přísámoši, že Kokosy na sněhu jsem měl na VHSce non-stop, jakože dokola, já to znám prostě. Miloval jsem to vždycky, totální epic a nevím, jestli jsem měl VHSku nahranou, kde byl katlej konec nebo cokoliv, kde já vůbec nevěděl, že to je real, asi nebo mi to teď došlo. A nebo tam byl konec a já jsem si vždycky myslel, že to je prostě lore k tomu filmu, jakože tak kamaráde, tak to je halus. Tak to je halus, tak to jsem z toho v hajzlu nevěděl. Nebo jsem to věděl a teď jsem si na to vzpomněl, víš, ale jako regulérně jsem to nevěděl, si myslím. Jenny, děkuji ti, Lukinko, moc krát ti děkuju, jsi moc hodná. Děkuju, jsem rád, že jsem zpátky s váma. Děkuju, Lukinko. Nouziči, díky moc a Happy Nexy, díky za 11 měsíců, tak to jsem z toho v hajzlu. Dřív to byl pro mě prostě film. Takže oni to fakt zandali. Počkej, film je 93 a tohle je 88, jo? Tak to odpovídá. Já jsem se 90. Co Japončíku, tohle? Byli poslední mám dojem, to je úplně jedno. To je úplně jedno, kámo. Chápeš? Kluci z Jamajky prostě v 88. jeli prostě na zimní olympiádě bobem. Víš jak, to je úplně jedno, jestli vyhráli. Oni vyhráli. Oni vyhráli, víš co? Best thing, most spokojený. Vždycky si je budou pamatovat. Oni se fakt vysypou a ponesou to. Sanko, seš mrtvej? Ne, vole. Hej, Plešoun přišel. A fakt, že jo? Hej, také to přesně vypadalo. V tom filmu oni fakt přepadli takhle. Ty krávo. Kámo, já vím, že jsem ten film viděl, já jsem to fakt nevěděl. Ty vole. Přesně takhle koukal v tom filmu, ty vole, cože, tak ten film je ještě větší masterpiece, než jsem si myslel. Tam nesli ten bob samozřejmě na zádech, tady by to nešlo. Kámo. No totální Legends. Tak hoši, tak to je hotovo, tak to hochu. Mám film po streamu, kamaráde, na chill, total. To jako, ty vole. Skeleton vím, no, to je absolutně crazy. To jako mně přijde už jako, to už nevím, jestli jsi v pořádku, jako vůbec. Já jsem to nevěděl, no. Čekaj, já hledám nějaký... Jezdí se to ještě, protože jsou starší videa, my jsme se na to dívali. Ale ty vole... Jo, počkej, tak na to se podívám.
začalo mě to zajímat, ten sport. Did you know that one of the easiest way to compete both in summer and winter Olympics is by becoming a 100 meters sprinter or skeleton rider? To je týpek chat, by the way, jo? Chci jenom říct. Já jsem totiž si to pustil a říkám si, ty vole, to musím pustit, tohle je dobrá žena. A pak jsem jako viděl ten střih. Říkám, ty vole, nejsou to ballsy? A říkám, ty vole, radši jim řeknu, že to je týpek já, víš tady, než mi to řeknou oni. Require mastering sprinting. There are many examples in history when short distance sprinters became successful. Vole. Dobrý. Skeleton, na to nemůžu vůbec najít, jako nějaký jako Soči 2014, winner. The men's skeleton competition got underway at the Sankey Sliding Centre with the first 2 of 4 heats. Vancouver gold medalist John Montgomery failed to qualify for these Olympic Winter Games, but 2010 silver medalist Sergej Chudinov to tam přišel vyřečit. Martins Ducours and his elder brother Thomas were in action, whilst the bronze medalist from Vancouver, Alexander Trechikov, Sergej dal 7 vodek a šel jezdit bobem. headed the Russian challenge. Skeletonem, vole. Latvia finished with a bronze in the luge team relay the previous night, and members of that team were amongst the supporters for the Ducours jako, brothers. Taky jsme jezdili jako na lopatách, ale to bylo... Martins Ducours set the fastest time in practice for this event and built up a push-off speed of 51.3 kilometers per hour on the way to reaching a higher speed of 130.3 kilometers per hour in his ride. Jako 130 kilometrů v hodině. Time that would put him in second place overall at the end of the first heat. His brother Thomas, however, was over a second per hour slower on takeoff speed and was unable to make up for the lost time. Jako už pade je rychlý, podle mě, hochu takhle. Jako už pade, takhle je jako svišťuhodný, jako. And he continued to struggle and finished in 50.39 seconds, which was only good enough for 6th place at the end of the first heat. No ty vole, jako... Víš, co to jako není moc? Nějaká vymakaná technologie. Ty prostě... The Russian building a fastest time of over 131 kilometers per hour. Kámo, kilo 30, borec jede dálniční rychlostí na bobu, vole. Víš co? Naprkně. Víš co? And earning Trechikov a 0.23 second lead overall. The second run would see no change to the top two. Again, Trechikov was fastest racer on course. No, jako je 130 na kuchyňským prkínku, jak říká, že hard, no. The Russians combined time of 1 minute 51.99, half a second better than his closest rival. Kámo, já kdybych to rozjel, tak jedu 900 a ještě se teleportuju jak DeLorean na návrat do budoucnosti. Again finished in second best time. But there was a change to third position. American John Daly leapfrogging his teammate Matthew. To ani nejde jet rychleji, stají na té trati už. 130, 129, no. Pičo, to je sport. Nechci se dívat, ty vole, když... And at the halfway stage of the men's skeleton Cože? To mi připomínal. And at the half... Kámo, už někoho mi připomíná. Viděli jste teď někdy syna té australský zoo? No, víš, ne? Ne, Šína, ani Turka, já myslím... Irving, no, jak jeho syn. And at the halfway stage of the men's skeleton competition, Alexander... Jo, tak na tohle se podívám. Tohle bude jiný level. Dneska je sobotní sport.
Pičo, jo, to jsme viděli, pičo, myslím. To jsme viděli, vole. My jsme vždycky sem tam začneme valit tyhle videa. Tak Liu Yang ti říkám, že je totální petelice. Ahoj, přeji krásný sobotní večer usmívající se smajlík. Dnes jen takové malé vstupné smějící se smajlík. Kaloumi, děkuji ti moc. Žádný vstupný není potřeba a hlavně jsme tady všichni společně nejvíc pohodička. My jsme tady vlastně, ono je 14, se tak 12. Díky chat, děkuji Kaloumi. Your Howe's performance. He had a 15-3 himself in qualifying. Děkuji Kaloumi. Ten hochu bude úplně easy. Nechlastej dogu, ty blázne. Děkuji ti za dnešní support, snad toho nebudeš litovat, ty magor. On úplně jakože díky těm svalům úplně ignoruje jakoby gravitation. I think he's the real contender here to challenge Petrunius. My viděli, si pamatuju, ale nepamatuju si, co udělá, takže se na to podívám. Koberec pod pazuchama, tomu dává strength. Making these strength elements seem almost easy. Certainly not. That's a great position. Oni už asi hodnotí, že? Už bych měl kámo vykloubený v obě ruce, no mé bych na nich vysel jak na jojo bombónech. He's won 3 World Cup rings events, 2019, 2020. Very much the man in form on this apparatus. On má úplně v piči. A little bit of style. He's doing a neck stretch. We want him to look to the side. No, takhle bych si urval nomé, že půl těla by mě odpadlo na zem. Nazdar, křup, nazdar. But I expected a big competition from him and Liu Yang. Vážně holíte pod paží, jo. Holím. A mně přijde, že se mě víc drží jakoby potní zápach, když mám trochu ochlupení, takže se sem tam jakoby jako oholuju, no. Je mi to příjemnější, That's massive. That's massive. You know, in many respects the... Někdo třeba má v piči, já si to holím jakože mi to je prostě fakt příjemnější. Hell yeah. Chci vidět nějaký epický věci. Men's high jump final night at the Olympic Stadium. A really exciting field. It's always Nemovitost 69. Díky za subchápáku. Vítej. Nemovit. Ty bys zase vynikal v sumo zápasech. Beldy, to je super, no, vtipný. Nevynikal, kámo. Sumo mají obrovskou sílu, hodně svalové hmoty a já nemám takovou sílu. To, že jsem tlustej, neznamená, že by mě šlo sumo, chlape. Víš, že jakoby nejúspěšnější český sumař je jako, to by se ani neřekl, jako, víš co, to je týpek, který ty vole je narvanej, není nějak tlustej a zahodil by tě. Was Austin Charles Austin back in Atlanta and maybe the 239 is 230. Kámo. Bohdan Bondarenko bude nasran. Patriku, Safo, děkuji ti moc za 100 korun, čau chlapáku, čau Patriku, děkuji. Sumisti nemají 300 kg to vůbec, ty můžou mít mě 120, jako. Co skáčete, hoši? Holky, hodnoťte chlapy, který ho chcete. Tohodle chcete, zase. Mě zajímá, víš, jak to holky vidí, jako... Druin. Pozor. Tenhle, tohle mi neříkej holky, že tohle není týpek, který vás jako přitahuje. Má 2 metry, vole, to, ne jo. Tak to já jsem píči. Ne jo, teď, ne jo. Tak já jsem píči už. Tak já nepoznám už asi, co jedete dneska. Jak ho... Tak tohle, kámo, skákal Mirek, vole, na základce, tohle mi nepřijde moc přehnaný.
Tohle hochu Mirda, pamatuju si Mirka, ten tomu dával jak piča a kouřil 10 cigaret ještě za školou. Tohle mi přijde nějaký divný kluci. Možná ne. Možná to bylo tady. Spíš. No to asi jo, no. Jo, no, sorry, spletl jsem se. Well, he's got the clearance though, he's got the height, he was way above that. He's almost tall enough to just go right over the top, isn't he? He Nechtěl jsem podcenit that one, you're right, a different style and good to look at. Tvoje, má tam ještě, ne? 160 skočil jsem. Tak kámo, ten týpek váží třeba 15 kg, víš co? Ten skočí, stačí, že je poryv větru a toho to vynese, no má, že nad stadion. Jakoby. A jako chápu, maká jak svině, ale řekl bych, že to hraje v jeho prospěch, pokud má silný nohy a je takhle hubenej, tak... Hubeňonkej, atletický. Hodně vysoký, vypadají hrozně... Vypadají celkově vysoce ty čípci. Ty pičo, to je dost vysoké tam. OK, to je hodně vysoko, šidatyč, beru zpět. Bacha, Bohdan. 2:20. For the first time, he passed at the 2:20, comes in at the 2:25, and you get an idea why he passed. That was amazing. Nearly jumped it standing up upright. And I think maybe part of that, I'm not sure that we're going to see the psychological wars just yet, but it's also just a sign of confidence. Hey guys. Tady za nějaký rekord. Example of everything. Oni pak betlej, kdo dá jako nejvíc bez doteku, prostě. Hej jo, počkej, to se říkalo, skákat nůžkama. Počkej, jak se to dělalo? Jaký to byl rozdíl, kurva? Zdarec zavináč Fetý Achat. Čau, Duvenblade, čau, dík za 50 korun, děkuju. Nechci skvělý videa, vole. He's on his way. And he doesn't. Ček nějaký nervy. Kámo, Derek si věří. Ten je rozhopsanej, ty pičo. Pojď, hopinky a jak hovno. Dereku! Derek si s ním vytřel prdel, dámy a pánové. Čípek na straně, jak svině, vidí Dereka, že zanal, řekne, jdu si pro tebe 1v1. Minulý rok jsme v těláku skákali přes tyč a spolužák to zasedl a zlomil. Chudák, hulku, to on za to nemůže, za to. Radame, už jsem ti odpovídal. Děkuju, hulku, děkuju. Pozdravuj spolužáka a dává pozor. Teď jdou battle, teď jdou 1v1 s Čípkem. Oh shit, ty úplně na sekundu, úplně. To zvedl, ty papuče, tak. Ve Filipe, to ne, to nebude ono, to si nemyslím. I když podle views je to možný. Prožíváš to celkem. Tak jako, víš co, snažím se jako Bečku, mám tady diváky, chci, aby jsme byli společně locked in. Pojď, Mutaz jde na to. Pojď, Mutazi. Škoda! Má víc pokusů. Mutazi, pojď. Má na to ještě. Pojď. Vsekni se! Vyskoč, kurva! Mutazi! It's not to be for Barsham tonight. He is out. 3 times out of 238. He will take a medal and that's why he is celebrating. Má medaili. And so he should. Just 25 years of age, he'll get 25 medaili. Dobrá práce. He was doing it in style, not quite here though. Never really got there, so he's out at 238. Nevadí, good job. He could be a silver or a bronze medalist. Tvoje nohy. Derek Druin is over Prdel. at 238. Na to zapracujem. Já jsem byl rád, když jsem ve škole skočil víc jak 170 a týpci tady skákají 2 metry XD. Jak zaflexil, že skáčel jenom 170, týpci tady na olympiádě skáčou 2 metry, víš co? Víš ne, jak zavalil, ne?
Víš ne, bráško, Mirku, jakoby 170, víš co, jako je jako víš co, že si řekneš, a týpci tady skákají 2 metry, což je o 30 cm víc, víš jak, a ty, já jsem skákal to 70, ale týpci, no. Dobrý flex, bráško. Mirku, dobře jsi to udělal. Ale jako, to je jasný, že tady budou skákat víc než ty, bráško, ve škole, když jsou jako na olympiádě. 30 cm je ranec. No jasně, že je, ale jakoby, chápeš, jak to řekl, jakoby, že jako i 170 zní jako hodně, víš co? Já mám 160 bez techniky, tak ještě si se odrazíte a skočíte nějakou šipku. Kolik si skákal já? Pod tu tyč, jenom tak jsem sám se uplácel. For him, Bowden Bondarenko only has one attempt. He's heading towards the top of the runway now, and he's ready to go. So Bowden. Ale třeba to fakt Mirek skáká, to nemyslím zle, jako, vole, jenom jak to srovnal, víš co? Jdou battle? This to definitely move into the silver. Hobby horsing, mám pustit? Tam taky jumpujou vysoko. Když někdo získá boiler s Dobdonem, ten car by to pak refundnul, jak se to řeší? Ne, jakou bečku do je v pohodě úplně. Počítá se to? Počítá se to? Počítá, běžel, podle mě se to počítá. I když se neodrazil? Nepočítá? Aha, má čas. These athletes will have practiced this as well. They would have practiced having to change their warm up, their technique, and just do it to time. Still makes it so tough. To dělej, čas běží, má morfy. Má každou botu jinou, je zmatený. Ho rozhodil čas. Well done, he's looked bulletproof all night. Bondarenko will settle for the bronze medal. Congratulations to the man from Qatar who will take the bronze medal. Mutaz. Ty pičo. Hej, stejně největší, jak se to jmenovalo, tam jak přišel ten Turek, ty vole, Turkish. Já jsem se pak ptal ChatGPT, jak moc byl tohle jakoby flex swag a prej jako ultimate. Prej jako fakt ultimate. Tohle byl fakt prej jako, že ultimate swagmeister, jako. Víš co? Tenhle týpek, jakože to, já jsem se ptal, jak to, že tady mají úplně, že sluchátka jak hajzl, k tomu scope v oku, víš co, úplně, že narvaný, jakože zaměřovače a on tam přišel a takhle to prostě udělal. A prej jakoby nevyhrál jenom proto, že někdo z týmu byl míň nebo něco, jakože měl míň bodů. A on normálně přišel. A jako, ještě jako totální magor to udělal, jak nějaký, vole, Red Dead Redemption námrt prostě. So unless you're watching this standing up somewhere, maybe you can't sit down, maybe you just can't bear it. Týpek tady PlayStation normálně v očích, kámo. A čípek přijde. Dá si ruku do kapsy nebo někam, vole. A jde to vyřešit, jako. Víš co? 7 milionů views. And a 10.4 from Tehran and a 10.5 from Dikets on the right of your picture. Turkey with a 20.9 total. So Zorana's last two shots have been a 10.8. That last one was a 10.5. Just a slight grimace. She wasn't sure. Jak je to daleko ten terč? Já to neznám, jako, takže... Hell yes. Once again, another 50 musí mít v kapse podle pravidel. Jo, chápu, ale jako vypadá jak totální šéf.
Magic Joško, děkuju za 18 měsíců, díky chlape, děkuju. Víš, tak ani nepřihmouří to oko je... All off the mark. That is pressure at an Olympic level. That's nerves. And Tehran with that 7.3. Such a shame for Turkey because Yusuf Dikec. To bylo všude, edity na TikToku, na Instagramu, všude. Meanwhile, Serbia take another series win and Oni se jmenou Mikec a Díkec. 19.8 for Serbia and 9.6 from Zorana Arunovic and 10.2 from the Tokyo silver medalist over 10 meters, Damir Mikic. Pičo, ten terčochu. What forces an Doku, athlete ty to do that? blázne, Is that just chlape. Olympic pressure? It's all of the above, yes. It's just pressure, holding a pistol out in front of you that weighs anything up to 1.5 kilos. To je It's like holding a frying za pan. flinty. Jako nebo... Dok a Magic Joška, chlapi, ty vole, doufám, že si to aspoň lidi budou prodlužovat ty sabíky, když jste to tady takhle šíleně luxusně nasypali. Moc krát vám děkuju. Děkuju Joško, děkuju Doku. Sort of equivalent weight. So you can even maybe try that at home later and see how you get on. Čekaj, já ho chci najít, jak se jmenuje? Yusuf Díkec. Yusuf Díkec, ne? Yusuf Díkec, edit. Čekaj, tady. Jo, on už to dělá dlouho už. Už to dělá dlouho. Když tam chodí takhle, to jenom ošéfovat, vole. Jako.